Hotové? Hotové! Tak dobrou. Dobrou. Je vůbec zavřeno? Já nevím. Ty jsi zamyká. Já? Ne, to ty? Ne, já myslím, že... A jo, je to možný. Dobrou. Tak dobrou. Neměl bych to jít radši zkontrolovat. Myslím, že nech toho chrápe už. Tak dobrou. Mně se to moc nezdá. Kuš! Neblázni! Chceš být na do smrti mrňavý, bezvýznamný zlodějíček? Takhle máš vystaráno až do konce života. No a... Co když se to provalí? Syn tě! Král je mrťafa, ten nic nepozná. S mladým to musíš nějak zkoulet. No, ty, no. A královnu. To si nemu na starost já. No, ale stejně, co pak si můžu vzít prince za manžela? Ha, kolo. Taky si ho brát nebudeš. Kam jedeš? To spraví jedno zásnubní políbení. Cože? Toho mám líbat. Ono tě neubyde. Prostě ho políbíš. A potom si tiše, bez spěchu a důkladně prohlídeš zámek. A co na něm uvidím? Mají tu pokladnici. A taková královská pokladnice, to je pěkně tučná slepice. Slepice? Jo. Viděl jsem, jak je nacpaná k prasknutí. No a my se k těm pokladům musíme dostat vlastní chytrostí. A ne dveřmi?